Tuhle láhev vína už znáte. V minulém roce hrála hlavní roli v tomhle videu. Ale co o ní víte? Ta láhev vína je totiž víc než Riesling rýnský ročník 2018 východní Poríní dovezeno do České republiky. Ta láhev má vlastní život a duši. Duši, která chce dojít svého naplnění. Ale zrovna tahle láhev ne a ne ho dojí. Stejně jako miliony dalších láhví. Ale vraťme se na začátek. Když vinaři vymačkají hrozny a tím blahodárným mokem naplní láhve, rozjedou se do celého světa. Auty, kamiony, loděmi, letadly. A každá z těch láhví chce jediné. Aby ji někdo otevřel, s chutí vypil a duše toho vína se šťastně rozplynula v úsměvu toho, kdo si ji vychutnal. A dlužno dodat, že spousta láhví tento osud potká. Ale pak jsou tu láhve jako ta naše, které takové štěstí nemají. Láhve, kterým se říká putovní. Někdo je koupí, daruje jako pozornost, aniž by věděl, zda obdarovaný víno pije, a ten místo, aby ji vypil, ji daruje dál. Někdy už se zdá, že se té láhvi konečně zadaří. Někdy už je od toho jen kousek. Ale vždycky přijde něco nebo někdo, kdo tomu zase zabrání. A tak ta láhev putuje z ruky do ruky, z kanceláře do kanceláře, z bytu do bytu, anebo jako ta naše, dokonce ze země do země. A jak stárne, tak marně doufá, že se její osud naplní. A proto letos už podruhé peníze, za které bychom koupili stovky vín, které budete posílat dál, věnujeme na dobrou věc. Dobrému andělovi. Protože než trápit láhve vína, je lepší pomoci těm, kteří to potřebují a umenšit jejich trápení. Děkujeme, že pomáháte s námi. Hezké Vánoce. A pokud chcete vědět, jak to dopadlo s tou naší láhví vína, tak můžete být bez obav. Už je šťastná.